Na začátku soutěže jsem upozorňoval, že tuhle soutěž může vyhrát úplně každý, kdo je VA coach. A taky, že se tak stalo. Pojď se podívat. Dneska mám jeden veselý pozdrav z Anglie. Ráno se probudím a zpráva. Jirko, vyhrál si mobilní telefon. Yes! Mám obrovskou radost. Jdu ze školy a volá mi někdo. Je to Robert a sdělujeme, že mám druhé místo v soutěži. Ahoj, právě jsem se dozvěděl skvělou novinku, že jsem vyhrál soutěž VA coach. Soutěž probíhala v srpnu a bylo to o to, kdo zaregistruje nejvíce lidí, kteří nás budou symbolicky podporovat. První místo vyhrál Jirka, který zaregistroval 3 lidi, kteří nás podporují do dneška a který tím pádem vyhrál mobilní telefon v hodnotě 5000. Cenu za necelých 8000 vyhrála Magdalena, která vlastně registrovala pouze jednoho podporujícího. To je to, co jsem říkal, že jste to mohli vyhrát úplně každej. A třetí cenu vyhrál taky investici, taky vyhrál Lukáš Rousek. Takže já všem gratuluju a tady jsou jejich reakce. Pojď se podívat. To je prostě pecka. Čau. Miluji je, coach. Já nevěřím svým uším. Je to báječné. Sdílím, dávám komentáře a nečekám, že něco vyjde. A mám opravdu velkou radost. Díky. Mějte se báječně. Chtěl bych vám tímto příspěvkem poděkovat a všem vzkázat, že se vyplatí být u toho, protože můžete nejen získat, ale ještě být navíc příjemně překvapení, tak jako jsem teď já. Tak jo, mějte se, ahoj. No a vy ostatní nezoufejte, sdílejte je coach dál, protože plánujeme další soutěže, ale jde přece hlavně o to, že je coach nesmírně pomáhá těm lidem, ať už intelektuálně, nebo emočně, anebo i finančně. Takže sdílej je coach dál, protože ti lidé, kteří se k nám registrují, můžou hrozně moc získat a vůbec nic nemůžou ztratit nikdy. Takže pošli to dál, protože je coach je budoucnost férových sociálních sítí, zkombinovaných se vzděláváním, pomocí, darováním a nástrojema pro tvou prosperitu. Jsme budoucnost internetu. Takže sdílej to dál a pro dnešek už se teda loučím mými oblíbenými slovy, a to sice, že společně jsme vždycky silnější než každý zvlášť. Jeden za všechny a všichni za jednoho. Čau, ahoj!